Dobrý večer, vítejte všichni zde v Domu světla v Pražském Karlíně. My moc děkujeme majitelům také, že pronajali klubu Mosty tento prostor, že se sem všichni můžeme vejít a jsme velmi rádi, že vás přišlo tolik. Snad to bude pro vás inspirativní čas. My se dnes máme bavit o otevřeném dialogu u nás a ve světě. Co to je ten otevřený dialog? O tom bude za chvilku samozřejmě řeč a budeme se o tom bavit celý večer, dokud vydržíme. Ale já bych možná blíž ještě představila naše dnešní hosty, kteří tu sedí. Z Norska přijel Mark Steven Hopfenbeck. Mark je sociální antropolog a docent na Norské vědecko-technické univerzitě, kde vyučuje právě otevřený dialog. A v současnosti se také zapojuje do vzdělávání a transformace zdravotnictví v oblasti péče o duševní zdraví ve Velké Británii, takže má také britskou zkušenost bohatou. No a v České republice, kam jezdí, Mark spolupracuje s organizací Zahrada 2000. Já bych možná Marka teď právě poprosila, jestli by na úvod za sebe, případně to mé představení nějak chtěl doplnit, sám o sobě říct si pár vět, a aby řekl, proč vlastně zakotvil u otevřeného dialogu. Good to see so many of you. Je moc hezké vidět vás tady tolik. And I would just like to thank Borek and everyone else for the invitation to be here. A rád bych poděkoval Borkovi a všem ostatním za to pozvání, že tady můžu být. I'm a social anthropologist. Jak bylo zmíněno, jsem sociální antropolog. With a specialization in health and social policy. Se specializací na zdraví a sociální politiku. And about 20 years ago I was contacted by a group of people in central Norway. A zhruba před 20 lety jsem byl kontaktován skupinou lidí ve středním Norsku. Who wanted to change their mental health care system. Kteří chtěli změnit svůj systém péče o duševní zdraví. And their motto was it's only natural. A jejich modelem bylo, že je to jen přirozené. Their question was what if we started all over again and did what was natural for us as a local community. A jejich otázka byla, co kdybychom začali úplně znova a začali dělat to, co je pro nás naprosto přirozené jako místní komunita. And for me as an anthropologist, that way of relating to people, of a community, a social network coming together made a lot of sense. A pro mě, jako pro sociálního antropologa, tady ten způsob vztahovat se k lidem jako ke komunitě, k sociální síti, to mi dávalo velký smysl. And as some of us have different experiences growing up, we have friends who have suffered, we have often suffered. A s tím, jak jsme vyrůstali, tak spousta z nás měla různé zkušenosti, buď jsme měli přátele, kteří trpěli, nebo my jsme trpěli. An open dialogue offered a very natural way that I could not only work with myself, but work with the people around me. A otevřený dialog nabídnul velice přirozený způsob, jak pracovat nejen se sebou, ale i s lidmi kolem mě. A my určitě dojdeme k tomu za chvilku, co to vlastně ten otevřený dialog je. Já teď ještě blíž představím Pavla Nepustila, ten je psychologem, pracuje jako konzultant a supervizor, doktorát, jak si tady čtu, absolvoval v Brně na Masarykově univerzitě, v Brně i pracuje. A dialogickými přístupy, čili přístupy založenými na rozhovorech, se zabývá už 12 let. Spolu zakládal spolek Narrativ a od loňska je také frekventantem mezinárodního vzdělávacího programu pro školitele a supervizory v přístupu Otevřený dialog v Helsinkách, a to pod vedením profesora Jaka Sejkuly. To je člověk, který asi vede to vzdělávání, jestli se nepletu. A také Pavel sám je zapojený do výcviku otevřeného dialogu u nás. Takže obdobná otázka na úvod, jestli Pavle chcete nějak doplnit k sobě, něco víc se představit a proč vás vlastně ten otevřený dialog drží, podobně jako Marka. Díky. A taky vás chci pozdravit všechny, díky, že jste přišli. A poděkovat taky Borkovi a jeho týmu klubu Mosty za to uspořádání. Pro mě
velkou ctí, že můžu být supervizorem v klubu Mosty. Je to hrozně inspirativní, vždycky každá ta supervize. Ale k té otázce, pro mě vstup vlastně do oblasti duševního zdraví byl spojen s oblastí závislostí. To bylo takový téma, který mě vlastně zajímalo od dospívání z různých úhlů pohledu, a pak jednak teda pracovně jsem se vydal tou dráhou zaměřenou na drogy závislosti a i výzkumně jsem se takhle vydal. Poprvé, když jsem nějak se setkal s těmi službami pro lidi se závislostí, tak jsem si všímal toho, že vlastně ti pracovníci, ať už to byli zdravotníci nebo lidi v sociálních službách, tak mají tendenci hodně rozhodovat za lidi, nebo mají tendenci vlastně přinášet expertízu. A to mi to trošku tak dráždilo vlastně úplně od začátku, když si na to vzpomínám, jak jsem byl poprvé na stáži v psychiatrické nemocnici. A potom vlastně od té doby jsem vždycky inklinoval vlastně k přístupům, který trošku víc vyzdvihují hlas těch lidí, o které se jedná samotných, které jim nechávají tu moc vlastně rozhodovat o svých životech sami, které se snaží spíš jakoby povzbudit to, co se děje v jejich sociální síti, v té komunitě, a využít ty zdroje přirozené podpory. A to je vlastně to co otevřený dialog přináší. A to, co mě tam fascinuje vlastně ještě možná o něco víc než u těch jiných přístupů, tak je to, že vlastně minimálně v té oblasti práce s lidmi s psychotické adaptace, tak nabízí poměrně konkrétní vodítka k tomu jak postupovat, ale k tomu se určitě dostaneme. Tak děkuji Pavlovi. Tak aniž bych se zeptala, co to je ten otevřený dialog, tak už tady zaznělo pár věcí. Že je to přirozený způsob, který se opírá o komunitu, o tom se zmiňoval Mark. Pavla dráždilo to, že v těch jiných přístupech fungovala expertíza, vždycky to expertní, nějaké nadřazené chování možná terapeutů a tak dál. To tady není, v otevřeném dialogu hraje roli rozhodování klienta zjevně ve větší míře. Takže když bych teď konečně se dostala k té otázce, co to je ten otevřený dialog, Pavle, jak byste to popsal někomu, kdo o otevřeném dialogu vůbec nikdy neslyšel? No, to je nejtěžší otázka, která může být a zároveň nejfragmentovanější. Je to metoda, je to přístup, je to dokonce něco ještě víc, je to třeba nějaká, až by někdo mohl říct, životní filozofie? Je to léčba? Kromě toho posledního to bych úplně neřekl, ale tak určitě vlastně všechno je pravda, nebo ovšem by se dalo říct, že to je otevřený dialog. Ono je to taky podle mě tím, a budu rád, když mě potom Mark doplní, nebo když to uvede do kontextu, do toho mezinárodního, ve kterém já zase až tak úplně nejsem, tak je to pořád přístup, který se vyvíjí, který se rodí, který není uzavřený. A tak určitě uslyšíte lidi, kteří mluví o otevřeném dialogu jakoby o velice specifické metodě, uslyšíte lidi, kteří budou mluvit o otevřeném dialogu jako o filozofii, o životní filozofii nebo o způsobu života. Setkáme se určitě i s lidmi, kteří budou mluvit o otevřeném dialogu jako o léčbě, ale to pro moje uši nezní úplně tak dobře, protože si myslím, že to slovo léčba vyvolává konotace, který k otevřenému dialogu se úplně nehodí. Ale je to terapie. Je to způsob psychoterapie, můžeme říct. So simply it is an integrated way of delivering mental health care. Takže jednoduše je to integrovaný způsob, jak doručovat péči o duševní zdraví. It includes some organizational aspects about how we should organize teams and services. Patří do toho určité organizační aspekty, to znamená, jak bychom měli organizovat služby a týmy. But it also includes the idea of dialogism and how we should respond to other people and relate to them. Ale také obsahuje myšlenku dialogismu, to znamená, jak bychom měli na lidi reagovat, odpovídat a jak se s nimi bavit. And then in order to do that, in order to make it authentic, it requires that you live it
as a way of life, as something that is real and personal for yourself. A potom, abychom to mohli udělat a aby to bylo autentické, tak, je, tak to vyžaduje, abyste to opravdu žili jako svůj způsob života, aby to bylo ve vás. And it's also an understanding of what trauma and emotional distress and this thing we call mental illness actually is. A je to také porozumění tomu, co je to trauma, co je to duševní emoční rozrušení a co to vlastně je ta věc, duševní nemoc. A u toho bych se zastavila, co to tedy je, duševní nemoc z pohledu otevřeného dialogu. Já si pamatuju, jak profesor Jako Sejkula, který byl zmíněn, tak jak mluvil o tom, co je z jeho pohledu psychóza. Což je samozřejmě něco jiného. Samozřejmě nechci směšovat tyhle pojmy, ale možná duševní nemoc je tak široký pojem a v něčem tak zavádějící, že říct, co znamená duševní nemoc z pohledu otevřeného dialogu, by bylo příliš složité. Ale u toho pojmu psychóza vlastně říkal, že je to stělesná odpověď na nějakou nepohodu, na nějakou hodně těžkou situaci, kdy tělo zareaguje tím způsobem, kterému potom říkáme psychóza. To znamená, že člověk začne slyšet věci, které ostatní neslyší, začnou mu proudit nebo se mu skládat nějaký příběhy, které vlastně nejsou založený na realitě. A pro toho člověka je to realita, protože se to děje v tom těle tak, jak by se to dělo, kdyby to realita byla, ale pro to okolí to může vyvolávat hodně toho strachu, úzkostí, obavy, co se to vlastně děje. A tím pádem vlastně to okolí je do toho vtaženo okamžitě taky. Nikdy vlastně, a to už můžeme říct obecně, pokud mluvíme o nějakém duševním onemocnění, duševních potíží, nikdy to není záležitost jenom jednoho člověka, vždycky vlastně to vzniká tak, že více lidí začne tu situaci vnímat jako problematickou. A můžu to chápat tak, že z pohledu otevřeného dialogu jsou zásadní pro duševní zdraví i pro duševní nemoci vztahy člověka, že vlastně ty potíže, ty problémy vznikají ve vztazích, ale otevřený dialog je potom i skrze ty vztahy řeší? Myslím, že nejenom pro otevřený dialog, ale vůbec pro celou tu filozofii a ty spřízněné přístupy platí, že problémy vlastně vznikají ve vztazích. Pokud lidi o tom nezačnou komunikovat jako o problému, tak ten problém v podstatě neexistuje. Takže je vlastně od začátku ty problémy jsou už v jazyce začínají existovat. Marku, nechcete něco doplnit k tomu? So we usually think of open dialogue as being a trauma-informed approach. Obvykle uvažujeme tak, že otevřený dialog je přístup informovaný o traumatu. And so much of what we see as symptoms are actually meaningful responses to meaningless situations. Takže vlastně spousta toho, čemu říkáme symptomy, jsou smysluplné reakce na nesmyslné situace. So symptoms like self-harming or disassociation, psychosis, hearing voices, they're not illness, they're ways of coping with reality and they are meaningful. Takže symptomy jako sebepoškozování, disociace, slyšení hlasů nejsou něčím nesmyslným, ale jsou smysluplnou reakcí na něco, co nám škodí. So it's not something we try to get rid of, it's something we try to gain acceptance for. Takže není to něco, čeho se snažíme zbavit, je to něco, pro co chceme získat přijetí. To understand what role it has in the person's life. Abychom pochopili, jakou roli to hraje v životě toho člověka. Možná, že jsme začali moc brzo s takovými filozofičtějšími otázkami a můžeme se vrátit k těm základním věcem, k popisu, jak vůbec ten otevřený dialog funguje, protože na počátku Mark zmínil důležitost komunity, že
že jak si v Norsku ho oslovili, že chtějí změnit péči o duševní zdraví směrem ke komunitě, k přirozenému způsobu. Takže ta komunita je určitě zásadní, stejně tak je zásadní, že se pomáhá velice rychle. Tak já bych teď možná požádala Pavla zase, aby popsal, jak je ta péče například ve Finsku, odkud ten otevřený dialog vzešel ze západního Laponska, nebo možná už i v Norsku, jak je to vlastně organizováno, co se děje, když se někomu udělá zlé a teď buď on nebo nějací nejbližší zavolají o pomoc, co se de facto spustí. Možná bych ještě k tomu otevřenému dialogu něco upřesnil, protože to sousloví otevřený dialog, tak jak říkáte, vzniklo ve Finsku, v západním Laponsku, v nemocnici, nebo vytvořil ho tým nemocnice Keropudas a potom výzkumníci, vlastně, který práci toho týmu zkoumali. A možná mi Marko praví, ale v podstatě nevím o žádném jiném týmu, který by zopakoval přesně tu práci, kterou oni tam dělají. Čili se dá říci, že to funguje ukázkově pouze tam, pouze v západním ten čistý model, který byl hodně zkoumaný a vlastně vyšlo několik těch evaluačních studií vlastně po 5, 10, 15, myslím teď v 19 letech, tak to se dělo jenom v tom týmu té nemocnice Keropudas. A oni vlastně tím, že zkoumali tu svoji práci, tak vytvořili takový soupis sedmi principů, podle kterých pracují, a tomu potom řekli otevřený dialog. To je otevřený dialog. Takže vlastně oni takhle nazvali svou práci, kterou už dělali a která přinášela vynikající výsledky. Řekli tomu otevřený dialog a vzbudilo to velkou pozornost kvůli těm výsledkům. A potom lidi z celého světa začali jezdit do Finska a inspirovali se v téhle práci. Je tedy úspěšnější než jiné metody, je zdravější než jiné metody, nebo proč to halo? To, co budu popisovat, tak se opravdu děje, aspoň pokud vím, teda jenom v tom Finsku, takhle přesně, a teď už v různých obměnách i jinde, ale v podstatě, kdyby tady mezi váma byla rodina, kde jeden člen z té rodiny začne se chovat zvláštně, například se začne hodně zavírat v pokoji ve tmě, začne poslouchat zvláštní muziku, prostě začne se hodně měnit a ta rodina o něj začne mít obavy, že se prostě něco děje. Začne třeba mluvit o věcech, kterým ta rodina nerozumí, tak ta rodina udělá to, že zavolá do nemocnice, tak jako tady. Ale tam ta odpověď toho týmu v té nemocnici je úplně jiná. Ten člověk, který ten telefon zvedne, tak vede po telefonu rozhovor s tím člověkem, kdo volá, což často není ten člověk, kterému se něco takového děje, ale je to někdo z jeho blízkých, který má obavy o toho člověka. A domlouvá s tím člověkem schůzku, která se nejčastěji koná přímo v přirozeném prostředí, kde ten člověk žije, nebo kde ta rodina žije. Takže domluvá místo té schůzky, samozřejmě pokud to si nepřeje ten člověk, aby to proběhlo u nich doma, tak to může proběhnout i na té klinice, nebo někde ještě jinde na nějaké neutrální půdě. Domluvá místo té schůzky a domluvá to, kdo se té schůzky zúčastní. A přitom vlastně on aktivně podporuje to, aby se zúčastnilo co nejvíc lidí ze sociální sítě toho člověka, kdo k tomu má co říct, kdo má taky obavy například, kdo má taky obavy, kdo by mohl být důležitým člověkem, který by mohl nějak přispět vlastně k řešení té situace. A dává vlastně záruku, že ta schůzka se uskuteční do 24 hodin od té doby, co je ten telefonát uskutečněn. Na tu schůzku jedou vždycky minimálně dva lidi. Pokud je to ale tahle ta situace, kterou jsem popsal, že už tam nejspíš dochází k tomu, že někdo slyší hlasy nebo že má nějaké paranoidní představy, tak jedou většinou tři. Z nich jeden člověk je psychiatr a ostatní dva jsou, to může být sociální pracovník, může to být peer pracovník, může to být psycholog, ale všichni mají vlastně podobné vzdělání, jsou terapeuti taky. Přijíždí do té rodiny, takže my bychom třeba byli ten tým, který přijíždí do té rodiny, sednou si všichni do kruhu
a začnou, ten tým začne klást velice otevřené otázky k tomu vlastně, o čem by se mělo diskutovat, o čem by kdo chtěl mluvit, a rozvíjí se dialog. A to je celá oblast ještě, který se můžeme věnovat, vlastně co se to děje v tom dialogu. Jenom abych teda řekl ten rámec, tak vlastně tím cílem není dojít k nějakému řešení, ale samozřejmě ten tým na konci toho setkání společně s tou rodinou vlastně rozhoduje o tom, co se bude dít dál. A často je to tak, že se naplánuje další setkání, třeba další den hned, a pak další setkání, třeba ještě další den. A to, co vzbudilo tu pozornost, tak bylo, že při tomhle způsobu řešení nenastupuje medikace rozhodně ne tak rychle, jak to bývá zvykem třeba u nás. A pokud tam medikace nastoupí, že teda je předepsaná nějaká medikace, tak je to spíš na kratší dobu a většinou to nejsou antipsychotika. To znamená, že je to trochu vlastně opak, jak je tomu u nás. Když někdo má podobné potíže u nás, tak většinou je okamžitě hospitalizován a okamžitě jsou nasazeny antipsychotika. Tohle je zajímavý bod. Zrovna včera jsem si četla zprávu z psychiatrické nemocnice Bohnice, to je největší pražská, že jo, léčebna. A v té zprávě bylo obhajováno při příjmu neklidných pacientů, pacientů zpravidla v nějaké psychóze nebo v nějaké atace, obhajováno podání léčiv, že to těm pacientům pomůže. Takže právě v západním Laponsku zjistili, že to není nutné. Jak je to možné, když u nás lékaři argumentují vysloveně změnami na mozku a že když se ten lék nedodá, tak vlastně tam působí nějaké neurotoxiny a ještě se ta situace může zhoršit? Tam podle těch jejich výzkumů, ale nejenom podle jejich výzkumů, ale i o další výzkumy, z další výzkumů, o které se opírají, tak vyplývá, že ten účinek těch antipsychotik, který vede k tomu pozitivnímu efektu, tak je spíš sklidnění. Ale je tam další účinky, které jsou spíše škodlivé, než že by byly žádoucí, určitě z dlouhodobého hlediska, při tom dlouhodobém podávání antipsychotik. Takže to je právě to, proč jsem říkal, že to zpravidla nejsou antipsychotika, tak oni radši nasazují nějakou medikaci, která může vést k tomu, že ten člověk se třeba vyspí, pokud dlouho nespí, nebo že prostě dojde k nějakému sklidnění, ale nejsou to antipsychotika. Možná tohle je něco, k čemu možná Mark by mohl bíznout tím, že je výzkumník. Marku, tohle je velice citlivá věc, protože myslím si, že mnozí psychiatři se budou dívat s nedůvěrou na takovou metodu, která vlastně ty léky i při těžších stavech nepoužívá. Takže jak to je? I think it's important to realize that most neuroleptics also have a negative short-term effect. Myslím, že je důležité si uvědomit, že většina neuroleptik má také negativní krátkodobý účinek. A pardon, sorry, neuroleptika, to jsou antipsychotika, jenom? Yes? Okay. So being in a crisis, we all know, is a very demanding situation. Takže jak my všichni víme, být v krizi je velice náročná situace. And so helping people stay off medication so that they can deal intellectually, emotionally with that difficult situation is very important. Takže pomoct lidem zůstat mimo medikaci, aby se mohli intelektuálně a emočně vyrovnat s tou náročnou situací, je velice důležité. And very often being in a crisis is very painful. A velice často být v krizi je velice bolestivé. Sometimes it's very easy to take a painkiller. A někdy je velice jednoduché vzít si nějaký lék, který tu bolest utiší. It's also very often full of risk. A velice často je to také plné rizika. So the natural response is to medicate the person, reduce risk and alleviate their suffering.
Takže přirozená odezva je snížit to riziko, předepsat tomu člověku nějakou medikaci a ulevit mu od utrpení. But in open dialogue we try and help the person and the network be present in that difficult, painful situation. Ale v otevřeném dialogu se snažíme podpořit toho člověka a tu jeho síť, aby dokázali být přítomní v té náročné situaci. And that's often something that psychiatrists aren't trained to do. A to je něco, v čem často psychiatři nejsou vytrénovaní. So being patient, being with that pain and suffering and creating a sense of safety is an important part of open dialogue. Takže být trpělivý, být přítomní, vytvořit bezpečný prostor s tou bolestí a utrpením, to je důležitou součástí otevřeného dialogu. To zní velmi zajímavě, jak může taková situace vypadat. Řekněme, když navážu na Pavla, tak někomu je hodně zle, přijede ten tým, řekněme tři lidé a teď co se tam všechno může dít? Pochopila jsem, že je tedy důležité, aby člověk měl šanci se vyrovnat emočně, intelektuálně s tím stavem, jak mu je. A když se tedy nepodají léky, tak jak jinak se na místě zasahuje? Co se dělá v tom otevřeném dialogu? Jak se pracuje s tím dotyčným, který trpí, a s jeho nejbližšími, aby se zvládla přímo ta ataka? So I like to think of open dialogue as being radically person-driven. Takže já rád přemýšlím o otevřeném dialogu jako o něčem, co je radikálně řízené člověkem. It's actually quite simple. A je to vlastně celkem jednoduché. You do whatever they want, whenever they want, wherever they want, with whoever they want. Děláte cokoliv, co ten člověk chce, kdykoliv to chce, s kýmkoliv to chce, jakkoliv to chce. There is no plan or procedure or technique besides just being with that person and saying, how can all of us help you with whatever you were struggling with. Není tam žádný předpis, žádná technika, metoda, krom toho být opravdu s tím člověkem a říct mu, všichni my tady, jak vám my všichni můžeme pomoct, my všichni, co tady jsme. A co když ten člověk nestojí o pomoc? It's their choice, it's their life. To je jeho možnost volby, jeho život. Of course, there's legal issues that we have to think about, psychiatrists have to think about, but... Samozřejmě jsou tam legální záležitosti, o kterých musíme přemýšlet a psychiatři o nich musí přemýšlet. Very often in the United States, in Norway, in England, as soon as a person has a mental illness, we lose respect for them and we think we have to make decisions for them. Ale velice často ve Spojených státech, v Anglii, v Norsku, kdy jakmile člověk dostane nějakou duševní chorobu, tak ztrácíme pro něj respekt a máme pocit, že za něj máme činit rozhodnutí. If they don't want help, we say that's fine, this is your life. If you ever want help in the future, we will be ready for you. A pokud nechce pomoc, tak řekneme, to je v pořádku, to je váš život a pokud kdykoliv později budete tu pomoc potřebovat, tak jsme tady a jsme připraveni. A ten tým může pomoci těm nejbližším? And can the team help also the relatives, the closest ones? Yeah. Sometimes the parents, the family will want help, and so we will help them. Někdy rodina, rodiče budou chtít pomoc, tak pomůžeme jim. Very often the person will be invited, but decide not to come. A velice často ten člověk tam bude pozvaný, ale rozhodne se nepřijít. So we will write up what we talked about at the meeting and send it to the person so that they know what was said. Takže potom sepíšeme to, o čem jsme se na tom setkání bavili a pošleme to tomu člověku, aby věděl. And some people we've done that for 1 month or 6 months or an entire year before they come to their first meeting. U některých lidí jsme to dělali třeba měsíc nebo 6 měsíců nebo celý rok předtím, než přišli na první setkání. Čili co je vlastně cílem té metody? Vyhovět tomu člověku v tom, co chce, nebo ho uzdravit, protože my si myslíme, že by se měl uzdravit? Pro mě tohle je to nejvíc fascinující, no, a to vlastně, jako co
se většinou setkává s takovým nepochopením, nebo takovým jako údivem, protože tím cílem je dialog. Tím cílem je jenom dialog, ale vlastně nic jiného. Cílem je jenom vytvořit vlastně dialog a dialog je vnímán jako odezva. Že to je to důležité, co dělá dialog dialogem, je to, že někdo poskytne odezvu a že vlastně vyjádří to, že slyší, že vnímá, že tam je přítomný, jak říká Mark, že tam je s tím druhým člověkem. A to je vlastně takhle banálně, jak to zní, tak to tak v podstatě je, ale není to vůbec banální, nebo není to vůbec jednoduchý, obzvlášť v takových situacích, kdy si dovedete představit, jak v rodinách, kde se děje taková krize, tak jaká tam musí být atmosféra, nebo jak tam musí vypadat vztahy. A tam vlastně přijet na to místo a být tam plně přítomný s tím, že poskytuju odezvu tomu, co se tam děje, tak to je velká výzva, ale v podstatě to je to, o co se ten tým snaží. Vytvořit dialog, vytvořit co nejbohatší dialog s tím, aby všechny hlasy, které tam patří, tak aby mohly zaznít. A samozřejmě zatím musí být ta víra, že dialog je něco, co je strašně důležitý pro člověka, co je něco, co je bytostně lidského, bez čeho člověk nemůže žít. A něco, čemu se často nedostává lidem nebo rodinám, které jsou v krizi. Čili možná ta úspěšnost té metody i ukazuje na to, že lidé, kteří se dostávají do nějaké krize, takže jim chyběla spousta odezvy. Že zkrátka jim chyběly nějaké vztahy, nebo že jim chyběly ty dialogy a teď ten tým jim to doplňuje, že uzdravuje i tu rodinu. Chápu to dobře? Ano, anebo něco velice důležitého nemělo tu odezvu. Že je nějaký hlas ve mně, nějaká bolest, i to může být právě to trauma, který zmiňoval Mark, který vlastně potřebuje být vyslyšeno. Nějak se dere ven, nějak vychází ven, ale nikdo na to tu odezvu neposkytuje. I think there's a professor in England called Richard Bentall. V Anglii je profesor, který se jmenuje Richard Bentall. And he was being told about the Hearing Voices network. A jemu řekli o té síti slyšení hlasů. And he was very skeptical to begin with. A pro začátek k tomu byl velice skeptický. But he gradually understood it, and then he responded to a voice here that this is an excellent cure for hearing voices. Ale postupně to začal chápat a odpověděl těm, kdo slyší hlasy, že to je vlastně úžasná léčba pro tyhle lidi. And the voice here just looked at him and said, "You've misunderstood completely." A ti, co slyší hlasy, se na něj podívali a řekli mu, "Vy jste to vůbec nepochopil." We don't want to be cured, we want to be liberated. My nechceme být vyléčení, my chceme být osvobození. We want to be accepted and respected and appreciated for however we experience realities or whatever suffering we're going through or however we respond to that. My chceme být přijatí a respektovaní a slyšení, ať už prožíváme jakékoliv reality nebo slyšíme cokoliv nebo žijeme si v jakémkoliv světě. Which I think is a fundamental difference between cure and liberation. Což si myslím, že je zásadní rozdíl mezi léčbou a osvobozením. Takže byste řekl, Marku, že cílem je to osvobození z pohledu těch uživatelů. We're all born, grow up, live and die in social relationships. My všichni se rodíme, vyrůstáme, žijeme a umíráme v sociálních vztazích. There's a huge amount of stigma for mental illness in the Western world, obzvláště v západním světě je obrovské množství stigmatu pro duševní onemocnění. There's families that experience shame and disappointment. Jsou rodiny, které zažívají stud a zklamání. So creating a social network that says it is okay to be you. Takže vytvořit sociální síť, která říká, je to v pořádku být sebou, být sám sebou. It's okay to hear voices. Je v pořádku slyšet hlasy? If it helps, it's okay to self-harm. Pokud to pomáhá, je v pořádku se sebe poškozovat. It's okay to be different. Je v pořádku být jiný. That's the kind of liberation we want.
to je ten druh osvobození, který chceme. In addition to all the social determinants of poverty and homelessness and discrimination that people with mental health issues also suffer. K tomu, že tam navíc jsou další sociální determinanty jako chudoba, bezdomovectví, které navíc ti lidé s duševní chorobou mají, sociální diskriminace. Já si myslím, že takhle by to určitě na tom setkání nezaznělo. Ale možná pokud by ta dcera řekla, pro mě je to fajn, to sebepoškozování je fajn, je mi fajn, když se řežu, tak možná ten terapeut by zopakoval, je to fajn pocit, když se řežete. A to je vlastně to je ta odezva. To je to, že někdo vlastně slyší, že co ta dívka, ta žena vlastně říká, tak někdo slyší přesně to, co říká, a nedává jí odezvu nebo nedává jí odpověď typu no ale taky jsou fajn jiné věci, nebo přemýšlela si o tom, že ti to může hodně ublížit, a přemýšlela si o tom, jak se trápí tvoje máma. Ne, někdo jí řekne, já slyším to, že je to fajn pocit, když se řešíš. To je možná v jisté chvíli víc, než právě když nějakému puberťákovi říkáte a přemýšlela si, co si o tom myslí máma, a přemýšlela si, co tomu řeknou lidé. Čili to je strašně důležitý rozdíl, je to tak? Je to možnost, jak pokračovat dál. Tady se dostáváme někam, pokud je to tenhle způsob odezvy, kdy ten člověk má pocit, ano, teď mě někdo slyší, tak nastává to spojení, nastává napojení, a to napojení je tam něco strašně důležitého, co potom může odkud se dá odpíchnout. And I think it is very difficult, but to be able to really hear someone, you have to be able to not judge them. A myslím si, že to opravdu je náročné, ale abyste dokázali někoho opravdu slyšet, tak je potřeba dokázat ho neodsuzovat. And most of us don't like being judged. A většině z nás se nelíbí, když nás někdo odsuzuje. Or told how to live our lives. Nebo když nám někdo říká, jak máme žít svůj život. So developing that ability to say it is your life, you can live it however you wish. Takže rozvíjet tu schopnost říct, je to tvůj život a můžeš ho žít jakkoliv si přeješ. It's often something that is difficult because it hurts us when they hurt themselves. Takže to je něco, co je často velice náročné, protože to bolí nás, zraňuje to nás, když se zraňuje ten člověk. Mně třeba teď napadá, jak by nám asi všem bylo, kdyby se k nám rodiče, k nám všem chovali takhle podle principu otevřeného dialogu. Kdyby nám už od útlého dětství říkali, jo, to je tvůj život. Možná, že bychom byli jako duševně na tom výrazně lépe všichni, Pavle. Zajímavá otázka, teď mám dvě malé děti, tak vlastně to hodně řeším, co dělá otevřený dialog s mou rodinou. A samozřejmě je to něco, co si člověk bere domů, že to vlastně nedá se úplně oddělit, protože, jak říkal Mark, je to ten přístup otevřeného dialogu nebo vůbec dialogické přístupy člověku proniknou pod kůži a nedá se jich nějak zbavit, že když jdu z práce, tak se otřepu z dialogu a pak už dělám něco jiného. Zároveň ale bych chtěl teda říct, a to je moje zkušenost, že ty role, které mám v rodině, tak samozřejmě nejsou role terapeuta. Já nejsem terapeut mých dětí, nejsem terapeut mý ženy, a takže mám tam, jsem partner, jsem rodič, a takže já nebudu schvalovat všechno, co moje děti prostě dělají. Ale tohle je pro mě docela vlastně důležitý, to, že, a myslím si, že je to důležitý pro otevřený dialog, pro ty příbuzné směry, že neuvažuji o sobě jako o jednolité bytosti. Uvažuji o sobě jako o člověku, který má v podstatě více osobností nebo více identit. V otevřených dialozích se mluví o pojetí hlasů, takže já o tom taky uvažuji, jako, že mám víc různých hlasů. Takže jeden můj hlas je hlas terapeuta, další můj hlas je hlas otce, další hlas partnera, syna mých rodičů. A myslím, že
je docela fajn, když jsem v kontaktu třeba s dětma, tak vlastně rozlišovat, který teď ten hlas má převahu, který, a to ještě, že jo, můžu být hodný tatínek, můžu být naštvaný tatínek, můžu být frustrovaný tatínek. Tak vlastně jakoby i se dostat na tu úroveň, že si trochu uvědomuju, kde v té chvíli, jaký hlas v té chvíli se ve mně ozývá. Open dialogue is often very frustrating. Otevřený dialog je často velice frustrující. Because it's so simple. Protože je tak jednoduchý. Most of the research says. Většina výzkumu říká. What the person needs when they come into a crisis. Že to, co člověk potřebuje, když se dostane do krize. Is another wise, confident, warm human being that they can trust. Je další vřelá, milá, sebevědomá, moudrá lidská bytost, které může důvěřovat. So in our training, we say you get to practice that for an entire year to start with, and then the rest of your life. Takže v našem výcviku říkáme, že tohle je něco, co pro začátek musíte procvičovat během toho prvního roku a potom po zbytek celého života. And it seems so simple. A zní to tak jednoduše. But the research says that people in mental health services almost never meet that. Ale výzkum říká, že lidé v duševních službách nebo službách o duševní zdraví tohle to téměř nikdy nesplňují. No a to je to zásadní. Well, tady Pavel řekl zajímavou věc, že si nosí tu práci domů, že jo, že nelze z toho úplně vystoupit, ale daleko zajímavější by bylo možná pro mě, pro mnohé z vás možná, a asi pro profíky, pro terapeuty, se to naučit, zvládnout ten otevřený dialog, stát se tím člověkem, kdo dokáže aspoň v nějakých chvílích být ten, jak to vyjmenoval Mark, ta osoba vřelá, inteligentní, co byly všechna ta adjektiva, a hlavně které může věřit. Takže to není jednoduché a ty lidi najít a ty lidi zaměstnat a ty lidi zaplatit. Dá se to vůbec naučit, Marku? Yes, it's possible. Ano, je to možné. Most things are possible to learn. Většinu věcí je možné se naučit. It's possible to learn to be non-judgmental. Je možné se naučit nebýt kritický. It's possible to learn to be more compassionate. Je možné se naučit být soucitnější. It's possible to learn to understand other person's pain. Je možné se naučit rozumět bolesti jiných lidí. Some people have that gift naturally. Někteří lidé mají ten dar přirozeně. But usually it's something because of what we've experienced. Ale obvykle je to něco, co je způsobené tím, co jsme zažili. And that's why we teach peer-supported open dialogue. A proto učíme čistě podporovaný otevřený dialog. Podporovaný peery. Děkuji. Because of what they have experienced, protože díky tomu, co prožili, they are often much better and sometimes better than the psychiatrist or the psychologist to relate, to meet, to show compassion, to be trustworthy for another person. Tak jsou často nebo někdy mnohem lepší v tom, jak se dokážou vztahovat, jak dokážou být podporou lidem, kteří něco podobného prožívají. Marku, zní to úplně jako docela zásadní, na jednu stranu jednoduchá, na druhou stranu vlastně zázračná metoda. Kdyby nás to umělo hodně, tak svět bude lepší místo k životu. Tak jaký je vůbec zájem o otevřený dialog? Protože úspěchy ze západního Laponska, ty se rozšířily, o tom se ví v odborné veřejnosti a teď jak to dostat do těch léčeben, do nemocnic, jak to dostat mezi lidi? Jaký je vůbec o to zájem, když to má takový potenciál? The primary movers behind open dialogue. Těmi primárními hybateli
za otevřeným dialogem. Have been service users and their carers, their network. Byli uživatelé služeb a jejich pečovatelé, jejich síť. There's been a lot of resistance from professionals. A ze strany profesionálů tam bylo hodně odporu. We say that they shouldn't be the expert. A říkali jsme, že by neměli být těmi odborníky. They should give up some of their power. Měli by se vzdát určité své moci. They should learn to deal with risk. Měli by se naučit zacházet s rizikem. And uncertainty. A nejistotou. And they don't like that. A to se jim nelíbí. And that's a very natural response. A to je velice přirozená odezva. No one really profits from open dialogue. Nikdo nemá opravdu prospěch z otevřeného dialogu. Sometimes it's very difficult emotionally. Někdy je to emocionálně velice náročné. It can be very painful. Může to být i velice bolestné. There's a lot of risk. Je tam spousta rizika. And our systems don't deal with that very well. A s tím se naše systémy nevypořádávají příliš dobře. So we say that if you're going to practice open dialogue, tak říkáme, že pokud budete praktikovat otevřený dialog, you also need to be an activist. Tak musíte být také aktivistou. You need to be political. Je potřeba být politickým. Because our services aren't organized based on science. Protože naše služby nejsou uspořádané na základě vědy. They're organized based on economy and politics. Jsou uspořádané na základě ekonomie a politiky. Ale otevřený dialog je vědecky ověřen, jakože je evidence-based. Evidence-based. Že zkrátka ty studie, které se dělaly v západním Laponsku, tak ty ukázaly, že je to skutečně velice úspěšná metoda. Je to tak, jenom se chci ujistit, že vědecké zhodnocení té metody tady je na stole. So I also study the philosophy of science. Tak já jsem studoval filozofii vědy. Saying that we have proved something to be true is very difficult. Že jsme jako prokázali, že je něco pravda, je velice náročné. Jakob Seikula and his group in Western Lapland have done a lot of very good research. Jakob Seikula a jeho skupina v západním Laponsku udělali velice dobrý výzkum. But we need more studies, 2 studies, 5 studies, 10 studies. In Czechia and Poland and Germany and Norway, and we don't have that. A potřebujeme víc studií, 2 studie, 5 studií, 10 studií v Česku, v Polsku. A mezi tím jde život dál. Meanwhile, the life continues. Takže. Yes, we are doing the first RCT of open dialogue now. 30 randomized controlled trial. A děláme teďka první randomizovanou kontrolní zkoušku s otevřeným dialogem. All medication has to be through years of RCTs before it is used. A všechny medikace je potřeba, všechny léčiva potřebují projít těmi náhodnými zkouškami předtím, než se mohou používat. So no, we don't have the evidence. Takže ne, ještě nemáme důkazy. But we have a lot of reason to believe why it should work. Ale máme spoustu důvodů pro to věřit, proč by to mělo takhle fungovat. The research says that responding immediately. Výzkum říká, že okamžitá odezva. Being flexible. Schopnost být flexibilní. Having a team. Mít tým. That meets the person again and again and again. Který se opakovaně setkává s tím člověkem. That really hears what they're concerned about. Který opravdu slyší to, co je pro toho člověka důležité. That involves and supports the social network. Který zapojuje a podporuje celou sociální síť. We have research that says all of those things work. Máme výzkum, který říká, že všechny tyhle ty věci fungují. When we put it together, we call it open dialogue. A když to dáme všechno dohromady, tak tomu říkáme otevřený dialog. A jaké jsou možná hlavní překážky teda v tom rozšiřování, kde je vůbec problém? Jsou to jenom, řekněme, psychiatři jako odborná veřejnost, která tomu možná nedůvěřuje z části? We have to inform people.
Musíme lidi informovat, like we're doing here today. Tak jak to děláme třeba dneska tady. But we also have to change the system. Ale také potřebujeme změnit systém. It's a social movement. Je to společenské hnutí. And we have to be patient. A je potřeba být trpělivý. But work hard at the same time. Ale zároveň tvrdě pracovat. I think Czechia is going through a reform now within mental health. Myslím, že Česko právě prochází reformou duševního zdraví. So it would be interesting to hear how open dialogue could be implemented in Czechia. Takže bylo by zajímavé se podívat, jak se může implementovat otevřený dialog v Česku. Mark tady zmiňoval, že ten otevřený dialog může být velmi bolestný a že tam jsou přítomná rizika. Tak pro případné skeptiky, vy o tom víte hodně, tak jak můžou ta rizika vypadat? Co je vlastně v sázce ze strany těch lidí, kteří tomu úplně nemusí důvěřovat? Čeho se obávají teda ti lidi? No, co se může stát vlastně, co je to riziko, co by se eventuálně mohlo stát. A také s tím souvisí to, na co jsem se chtěla zeptat, jestli taky ten otevřený dialog bude mít možná nějaké neúspěchy. Třeba to není metoda, která pomůže vždy a každému, tak jestli jsou tam nějaké průšvihy, jestli se opravdu třeba nestane něco špatného, jestli se nenaplní to riziko, tak proto se ptám, jak by ta rizika mohla vypadat a co eventuálně je v sázce. Možná ještě předsunu jednu věc, kterou bych chtěl říct, kterou zmiňoval teda už Mark, ale ještě bych to možná řekl jinýma slovama. Před lety vyšel článek od Jaka Sejkuly a jeho týmu, který se jmenuje Makropolitika a mikropolitika otevřeného dialogu. Já si myslím, že to jsou dvě důležité úrovně, nebo tady ty slova, ta makropolitika a mikropolitika označují takové dvě důležité úrovně otevřeného dialogu. Ta jedna je ta systémová, ta makropolitika vlastně znamená to organizační uspořádání toho týmu, toho, jak ten tým vlastně je schopný dojet na to místo, to, jak frekventovaně může docházet do té rodiny. A potom ta mikropoetika, ta hovoří o tom, co se vlastně děje na tom takzvaném síťovém setkání, jak se tomu taky říká, na tom setkání vlastně těch odborníků s rodinou. A proč o tom mluvím tady u té otázky je, že to, aby vůbec u nás byla zavedená ta makropolitika otevřeného dialogu, tak to je určitě otázka přesně té velké změny systému, otázka velkých investic poměrně do těch týmů a opravdu jako by velkého hnutí, které zatím musí být. Ta mikropoetika, ta se zavádí jednodušeji ve smyslu té ekonomiky, ale zároveň vyžaduje kontinuální vzdělávání, supervizi, protože to je vlastně to, jak ten dialog je prováděný na tom setkání a k tomu člověk potřebuje vlastně neustále se v tom vzdělávat a zdokonalovat. A teď, čeho my jsme svědky v Česku je, že vlastně jenom jedné organizaci, kterou Mark a jeho tým školili, Zahrada 2000, se podařilo dostat do té makropolitiky. To znamená, jakoby mít tým, který může aspoň s některými rodinami pracovat opravdu tím způsobem, jak se to děje ve Finsku. A zároveň potom je víc různých týmů, víc různých lidí, praktiků, jako jsem třeba i já, kteří aplikují tu filozofii, kteří vlastně používají tu mikropoetiku v rámci svojí práce. A teď teda konečně k těm rizikům. Ty rizika u lidí z psychotické krizi, ty jak jsou vlastně, jak se o nich mluví, ty obavy, kteří zveřejňují kritici, nebo skeptici možná, tak jsou v tom smyslu, že vlastně tady máme člověka, který je v psychotické atace a ten člověk se jakoby nechává bez odborného dohledu. A ta námitka je, že to, co se děje teď,
tak je, že člověka, který je v krizi, tak vlastně necháváme v izolaci. Někde na uzavřeném oddělení nebo někde prostě na pokoji bez jeho přirozené sítě, a že je daleko přirozenější, když člověk, který prochází krizí, který je v těžkém stavu, tak má okolo sebe blízké a ti blízcí mají podporu, širokou podporu vlastně toho týmu, těch odborníků, kteří jsou na blízku a můžou být tam, kde ten člověk je. Co když ten člověk je sám, nebo co když má třeba i tak špatné vztahy, že nechce ty nejbližší. A ten nejbližší může být jenom jeden. Jako spousta lidí žije velmi, buď úplně individuálně, singles, nebo třeba žije jenom s jedním člověkem. Takže jak s tím? Vlastně důležitá otázka. Vlastně de facto člověk nikdy není úplně sám, člověk je sociální bytost a jakoby, i když jsou to vztahy, které jsou aktuálně přerušené nebo které prostě není možné navázat a není člověk fyzicky s někým, než je třeba v domácnosti, tak vždycky se dají najít lidi, kteří o toho člověka můžou mít obavu. A pokud ne, tak to můžou být i lidi, kteří o toho člověka pečují z pozice vlastně státu, že to můžou být nějaký sociální pracovníci, sociální kurátoři, pečovatelé, kteří jsou na blízku a vlastně jako vytváří nějakou síť. Samozřejmě, pokud člověk je v nějakém ohrožení, není v bezpečí, že je někde sám, tak ta možnost nabídnout mu někde pokoj, nabídnout mu lůžko nebo nabídnout mu prostě nějaký bezpečný prostor je velice důležitá. A ten tým v nemocnici Karopudas to vždycky třeba má, že vlastně tam mají, jsou zároveň lůžkové zařízení, takže oni jednoduše vlastně můžou člověka umístit na lůžko. Čili důležité je, co si přeje ten klient, že to znova opakuju, co si přeje, co je pro něj prospěšné, když chce zůstat doma, v každém případě přijede tým domů, a když by chtěl si někam jít lehnout a třeba se vymanit od svých blízkých, tak může. Tady je dobré připomenout, s ohledem na to, že naše debata se jmenuje Otevřený dialog u nás a ve světě, připomenout tedy tu situaci v České republice, tak velice bolestně se tady rodí reforma péče o duševní zdraví, ale už vzniklo několik center duševního zdraví, ty mají své týmy. Je tady snaha právě, aby ty týmy byly terénní, aby dokázaly služby poskytovat ne teda v té kamenné nějaké léčebně, ale aby vyjížděly do terénu. A teď asi bych zase to vystřídala a zeptám se Marka. Z hlediska rozšíření toho otevřeného dialogu, co by to obnášelo, aby se takové interdisciplinární týmy, které teď tady máme nebo vznikají v Česku, tak aby se proměnili, nebo aby nějak začali aplikovat ten otevřený dialog. One of the most important principles in open dialogue. Jeden z nejdůležitějších principů otevřeného dialogu is psychological continuity. Je psychologická kontinuita. Both in Norway and England and the United States. A jak v Norsku, tak v Anglii, tak ve Spojených státech. Mental health care services are often organized into specialist teams. Ty služby péče o duševní zdraví jsou většinou organizovány do specializovaných týmů. So you'll have an acute team and a recovery team and a community team and a psychosis team. Takže máte akutní tým, tým zotavení, tým psychózy. Yeah, lots of teams. Spousta týmů. Research shows if you have a psychotic crisis, the first year you will meet over 100 professionals. A výzkum ukazuje, že pokud se dostanete do psychotické krize, tak během prvního roku se setkáte s více než stovkou profesionálů. In open dialogue we believe that healing is based on human relationships. A v otevřeném dialogu věříme v to, že léčení je založené na lidských vztazích. So the team that meets you, takže ten tým, který se s vámi setká, will be the team that meets you next month. Bude tím stejným týmem, který se s vámi sejde příští měsíc. They will visit you if you get certified into an institution.
a navštíví vás, pokud se dostanete do nějaké instituce. It will be the team that meets you a year from now if you have a new crisis. A bude to tým, který se s vámi setká po roce, pokud budete mít nějakou další krizi. So probably the most important thing is that you don't organize as specialist teams. Takže nejspíš ta nejdůležitější věc je neorganizovat týmy specialistů. Ideální by potom bylo, aby lidé skutečně žili a pracovali v těch svých komunitách, aby se nestěhovali, aby neprobíhala fluktuace mezi zaměstnanci, protože to všechno narušuje to, co jste právě popsal. Jak se to tedy daří, řekněme, v tom Finsku? Tam prostě lidé zůstávají u té práce, protože ji mají rádi a nic se nemění? Those problems will always exist. Takže tyhle problémy budou vždycky existovat. People get married and pregnant and they move and they change jobs. Lidé se vdají, ožení, otěhotní, přestěhují se, změní práci. And people understand that. They're fine with that. A tomu lidé rozumějí, jsou s tím v pohodě. But they have a core team that they meet, so at least one person will remain the same. Ale mají tam to jádro týmu, se kterým se setkávají, takže aspoň jeden člověk tam vždycky zůstane ten samý. And it's completely different from treatment as usual, where you have 100 people involved in your treatment. A je to naprosto odlišné od té běžné léčby, kde se tam opravdu setkáte se stovkami lidí. Pro mě tohle si můžu právě v té oblasti, jak jsem mluvil o tom, že mám tak nejblíž k té oblasti závislostí, droga závislostí, tak jestli mi dovolíte trošku zaplout sem, tak vlastně to je pro mě docela dobrý příklad, protože tam vlastně se u nás vlastně to docela dobře známe, ten systém, kdy je kontaktní centrum, který je určený pro aktivní uživatele drog. Potom je ambulantní léčba nebo pobytová léčba, která je určená pro lidi, kteří chtějí přestat s drogama. A potom je následná péče a zase to je pro lidi, kteří přestali a chtějí se nějak začlenit do společnosti. A vlastně takže ten člověk vlastně prochází z jednoho toho týmu do druhého a pro někoho to funguje skvěle. Ale pro spoustu lidí tohle úplně nefunguje a ta idea otevřeného dialogu, nebo ta psychologická kontinuita, ten princip, o kterém mluví Mark, tak je vlastně, že člověk se dostane do nějaké složitý situace a potká se v té krizi s nějakým týmem, který s tím vlastně prochází i tím zotavením a je s tím v kontaktu kontinuálně, že jakoby nemění ty týmy celý. I když v tom týmu se můžou měnit lidi, ale tam to vždycky se dá nějak za... Já úplně rozumím tomuto pozitivnímu pohledu na věc. Ta kontinuita bude mít pro většinu těch klientů asi právě velký přínos, protože ta cifra, o které mluvil Mark, že jenom za rok, tuším, že pozná 100 expertů, nějaký člověk s psychózou, to je děs. Ale zase jenom tak zavrtám, může být třeba menšina lidí, ale kterým zase by vyhovovalo něco jiného. Tak neskrývá se tady zase nějaký problém, že jsou to pořád ti samí a vlastně ten klient pak nemá šanci z toho vybřednout, pokud se on sám nepřestěhuje. Tak hlavně to není povinné, že jo? To vlastně není to něco, co by ten člověk musel podstupovat. Je to vždycky, tam je zatím ta základní ochota těch klientů vlastně v tom pokračovat. Tak je to spíš jakoby vyhovění té ochotě. To je důležité, pokud člověk chce z toho odstupit. Samozřejmě věřím tomu, že v západním Japonsku bude existovat spousta dalších možností, vlastně jiný péče, alternativní péče, která se dá taky využít. A proč se to tedy ze západního Laponska nerozšířilo, aspoň mám tyhle informace, jako do celého Finska? To se ví? V některých jiných částech, nebo aspoň pokud já vím, tak v některých jiných částech Finska se tomu blíží, nebo se snaží tím směrem jít. Ale v jiných jsou rezistentní a ty důvody, to jsou vlastně přesně ty, o kterých mluvil Mark. Třeba jak jsem v tom výcviku, který probíhá v Helsinkách, tak třeba tam je psychiatr,
z nemocnice v Helsinkách, který vlastně je hrozně naštvaný na svoje vedení, že jakoby vůbec nejsou ochotni touhle cestou jít a vlastně hájí si ten standardní nebo ten klasický přístup, který my známe taky. Ty jeho šéfy neznám, ale vlastně jako to, jak on o tom mluví, tak mi přijde hodně podobný tomu, jak té kritice, kterou slýcháme tady u nás v Česku. Že vlastně to ti lidi, kteří jsou zvyklí fungovat v nějakém systému po mnoho let, tak to berou jako ohrožení té svojí expertízy, svých zavinutých způsobů fungování. Jak dlouho trvá vytrénovat, proškolit pracovníky pro otevřený dialog? How long does it learn to be a concert pianist? Jak dlouho to trvá naučit se být koncertním pianistou? 15 let aspoň. 15 years. We're never finished. Nikdy s tím neskončíme. And so in a way we already are doing open dialogue. A svým způsobem už děláme otevřený dialog. Jako says we are born into dialogue, we are dialogical. Jako říká, že se rodíme do dialogu, že jsme dialogičtí. So I think it's very difficult to define how long it takes. Myslím, že je velice náročné definovat, jak dlouho to trvá. We run a one-year training. My pořádáme roční výcvik. Jako runs a three-year training. Jako pořádá tříletý výcvik. So it varies. Takže se to různí. A Marku, když jste říkal, že vy pořádáte roční trénink, tak to je kde? In London. It's 4-5-day residential blocks where you come and it's very intensive. We start in the morning with yoga and then mindfulness and then self-work. Je to v Londýně. Pořádáme tam 4-5denní rezidenční bloky, takže začínáme dopoledne jogou, mindfulness, cvičeními a pak pokračujeme prací. A v tom otevřeném dialogu tedy vzděláváte budoucí terapeuty, třeba i z různých zemí, kteří to potom mohou přenášet jinam? Nebo jak to funguje? Yes, right now we have 20 trainees from the Netherlands, so there's a big project going on there. Ano, teďka máme 20 lidí, kteří se toho účastní, takže je tam velký projekt z Holandska. Holandska. Mm-hmm. Mm. Aha, ok. A to znamená, že třeba v Holandsku je to všechno na bázi jenom takového undergroundu a zájmu, anebo už v nějakých dalších zemích se ten otevřený dialog začíná etablovat? I think there is a greater awareness of the importance of open dialogue. Myslím, že je už větší povědomí o otevřeném dialogu. For me it still seems strange that people don't get it. Mně to pořád přijde zvláštní, že to lidé ještě nechápou. But there is an increasing awareness that psychiatry is not working the way it is today. Ale je také rostoucí uvědomění si toho, že psychiatrie tak jak funguje dnes, tak nefunguje. So people are looking for better solutions. Takže lidé hledají lepší řešení. An open dialogue is becoming quite popular. It's getting a lot of recognition. A otevřený dialog se stává celkem populární, dostává se mu celkem velkého uznání. So a lot of people want to try it. Takže spousta lidí to chce vyzkoušet. A když jste řekl, Marku, že psychiatrie nefunguje, tak co se ale míní pod tím pojmem psychiatrie? Co to je vlastně to, co nefunguje? The biomedical, individualized, expert, institutionalized psychiatry does not work. Myslím, že ta biomedická, individualizovaná psychiatrie vedená odborníky nefunguje. I personally think diagnosis is a difficult concept. Já osobně si myslím, že diagnóza je obtížný koncept. I think people have different ways of dealing with reality. Myslím si, že lidé mají různé způsoby, jak se vypořádat s realitou. But for me to say that schizophrenia causes psychosis is a tautology. It doesn't make sense. Ale pro mě říct, že schizofrenie způsobuje psychózu, je tautologie, nedává to smysl. Slyšela jsem diagnózy, nefungují. Člověk jinak pojímá realitu.
Pavle, jak vám to zní? To, co říká Mark tady úplně naplno, tak to zní jako dosti revoluční přístup, který úplně obrací a nejenom psychiatrii, ale svým způsobem i medicínu jako z hůru nohama, protože diagnózy jsou to pomůcky. Každý moudrý lékař řekne po letech, že samozřejmě to je prostě nějaká škatulka, ale my s tím pracujeme. Jo. Tak dá se, jestli to není až, teď mi napadá, jestli to není možná až moc velká revoluce na to, aby se docílila nějaká jako změna, jestli se to dá takhle prezentovat a očekávat, že se otevřený dialog rozšíří. Já si myslím, že ta kritika diagnóz už je tady dlouho, že to není záležitost jenom otevřeného dialogu, ale další spousty směrů. A vlastně není to kritika, která by kritizovala psychiatrii jako takovou, ale je to kritika, která vychází i zevnitř psychiatrie. Vlastně je potřeba taky vlastně zdůraznit, že otevřený dialog vznikl z psychiatrie, že to vzniklo na psychiatrii vlastně, je to přístup, který vznikl a pořád existuje v rámci psychiatrie. Takže možná vlastně uvažujeme o tom, jak teda, ale já s tím naprosto souhlasím, že diagnóza jako koncept například pro psychoterapii, mě z pozice psychoterapeuta ta diagnóza pro mě nemá žádný význam, ale absolutně žádný, naopak spíš je to komplikující, protože vlastně nabízí strašně zjednodušený pohled, přináší to stigma, protože to samozřejmě začíná nějak pracovat ve společnosti, ty diagnózy a stávají se z nich nálepky a nadávky a když se z nějaké diagnózy stane velká nadávka, tak se ten název změní a z toho nového názvu se zase stane nadávka a tak dále a tak dále, takže vlastně... A přitom ale spousta lidí také chce znát diagnózu, protože chce porozumět, co mi je, určitě, nebo co je mému nejbližší. A za mnou taky přichází lidi, kteří chtějí porozumět tomu, co se jim děje. A toho se dá ale dosáhnout i bez té diagnózy. Toho se dá dosáhnout právě tím dialogem. Ať už s tím člověkem, nebo s tím člověkem a jeho blízkýma, my můžeme vytvořit úplně nové porozumění tomu, co se právě děje. A ten člověk může odcházet s tím, že má úlevu, protože tomu porozuměl, tak jako odchází někdy z té ordinace psychiatra, ale odchází s tou nálepkou, která potom začíná pracovat v jeho neprospěch. Protože je to třeba nálepka, která svou nese taky označení chronická duševní nemoc. A pokud se stotožním s tím, že mám chronickou duševní nemoc, tak to taky v podstatě obnáší to, že musím uvažovat o svém životě, že už nikdy nebude bez nemoci, že už vlastně jako vždycky budu mít handicap. A to je dost omezující. Už jsme tady jednou narazili, nebo víckrát, na toleranci nejistoty. To je jedno z pravidel otevřeného dialogu. Co to vlastně je? Marka, nebo zeptám se Marka. It means giving up control. Znamená to vzdát se kontroly. It means not knowing what's going to happen. Znamená to nevědět, co se stane. It means accepting whatever happens. Znamená to přijmout cokoliv, co se stane. Most of us like to have control. Většina z nás má ráda kontrolu. It's human nature. Je to lidská povaha. And so that ability to give up control, takže schopnost vzdát se kontroly, not to go in as an expert, nevstupovat do toho jako odborník, not to have an agenda, nemít tam žádný program, žádnou agendu, not to feel like you have to solve everyone's problems, nemít pocit, jako že musíte vyřešit problémy všech. To je úkol pro ty terapeuty. Yeah. Mm-hmm. Čili to teď jste mluvil o těch odbornících, kteří otevřený dialog dělají. Mm-hmm. A to vlastně všechny ty vodítka otevřeného dialogu jsou zaměřený na ty odborníky. Vlastně, že to jsou vodítka pro ty praktiky, pro ty, kteří to dělají. Tam nejsou vodítka pro tu rodinu, pro tu sociální síť nebo pro klienty. Jsou vodítka, které se týkají toho procesu. Čili ten terapeut musí ustát tu naprostou nejistotu, že se může dít cokoliv, ale přeci jen nějaká pravidla tam asi být musí, ne? I think all the principles of open dialogue are connected. Myslím, že všechny principy otevřeného dialogu jsou propojené.
So very often when we do open dialogue, že velice často, když děláme otevřený dialog, we are guests in people's homes. Tak jsme hosty u někoho doma. I behave the same way as how I would like someone to behave when they are a guest in my home. A já se chovám stejným způsobem, jakým bych rád, aby se choval někdo u mě, když je u mě hostem doma. We are guests in their lives. Jsme hosty v jejich životech. Our job is not to change them or treat them or judge them. Naším úkolem není je nějak měnit, nějak léčit nebo odsuzovat. But to help them with whatever they want help with. Ale pomoci jim s čímkoliv, s čím chtějí pomoci. If we see something that is difficult for us emotionally, pokud vidíme něco, co je pro nás emočně náročné, if they are arguing and insulting each other, pokud se hádají a navzájem se urážejí, then we can share with them that was very difficult for me to witness because I was wondering how that feels. Tak můžeme s nimi sdílet. To pro mě bylo opravdu náročné být tohohle svědkem, protože si říkám, jaký to asi musí být pocit. So we're just sharing what is an authentic experience for us. Takže my jenom sdílíme, co je naším autentickým prožitkem. Nakolik se musíte, promiňte mi to srovnání, ale nakolik se musíte vlastně stylizovat do role jaký, do jakýchsi herců? Můžete se chovat přirozeně? Yes. So actors, that is the person acting as a psychiatrist. Takže herec to je člověk, který se chová nebo hraje psychiatra. The person acting as a psychologist. Člověk, který se chová jako psycholog. When we do work, we come in as Mark. Když my děláme práci, tak my tam přijdeme jako Mark. And Dr. Russell Rozak, who is the chief clinical clinician. A doktor Russell Rozak, kdo je hlavním klinikem. He comes in and says, I'm Russell. Tak přijde a řekne, já jsem Russell. And so we're trying to not be those professions, but be people. Takže my se snažíme nebýt těmi profesemi, ale být lidmi. And we may have an education as a psychiatrist or a psychologist. A možná máme nějaké vzdělání jako psychiatři, psychologové. Or we may have 10 years of experience of mental illness. A nebo máme třeba 10 let zkušeností s duševní chorobou. But we're all just people. Ale všichni jsme prostě lidi, trying to help other people, kteří se snaží pomáhat jiným lidem. Co se nesmí dít během otevřeného dialogu? Co jsou chyby terapeutů? Třeba v těch odpovědích, protože je další pravidlo, nebo je to jeden z rysů otevřeného dialogu, že ten tým, který přijde pomáhat, tak je vlastně aktivní ve svých odpovědích. Ano, to jsou ty responsivní reakce, ty ozvěny. Ale asi nemůže Mark nebo Pavel nebo Lucie nebo kdokoliv, asi nemůžu říct úplně cokoliv mi slina přinese na jazyk. Musím dodržovat nějaká pravidla. We still function as professionals. My stále fungujeme jako profesionálové. We are paid to do a job. Jsme placení za to dělat práci. And so before we do anything, takže předtím než cokoliv uděláme, we always have to think, will this help? Tak se vždycky musíme zamyslet nad tím, pomůže tohle? And we can't know for sure. A to nemůžeme vědět s jistotou. But that's always our fundamental question. Ale tohle je vždycky naší zásadní otázkou. A to bude asi i dalším principem otevřeného dialogu, který jsme ještě nezmínili, že ti experti nebo terapeuti otevřeného dialogu při návštěvách mluví mezi sebou. A to je velice významný prvek tohoto přístupu, protože mluví mezi sebou a ta rodina a ten klient to poslouchá. Jak důležitou roli hraje právě tenhle dialog mezi terapeuty? One of the most basic and most important principles that we have, jeden z nejzásadnějších a nejdůležitějších principů, který máme, is a saying from the recovery peer survivor movement. Je to řečení ze zotavení od peer přeživších. Nothing about them without them. Nic o nich bez nich. So we never talk about a patient.
Takže nikdy se nebavíme o pacientovi. If there's something we need to share, we do it in front of the person and pokud, the network. Pokud je něco, co potřebujeme sdílet, tak to děláme před tím člověkem a celou tou sítí. And that fundamentally changes the way we think and feel and behave. A to úplně zásadně mění způsob, jak se cítíme, jak se chováme, jak jednáme. It's amazing how much the professionals talk about patients. A je neuvěřitelné, jak moc se odborníci baví o pacientech. And it's not always very nice. A ne vždycky je to úplně hezké. So learning to say something honestly while someone else is listening is an important skill that we train. Takže naučit se upřímně něco říct, zatímco někdo jiný tomu naslouchá, je důležitou dovedností, kterou se učíme. And so we can do these reflections with the family listening to us. Takže můžeme dělat tady ty reflexe, tato zamyšlení s tím, že nás ta rodina poslouchá. Any treatment decisions we also discuss in front of the person in the network. A jakákoliv rozhodnutí o léčbě také diskutujeme před tím člověkem a před celou rodinou. And we also share our emotions. A také sdílíme své emoce. Já bych k tomu ještě doplnil jeden efekt tady tohodle hovoru mezi odborníky, a to je, že tím dochází k oddělení poslouchání a mluvení. To znamená, že my tím, že začneme mluvit spolu, tak umožňujeme té rodině, aby chvilku mohla v klidu zůstat ve svém vnitřním dialogu, který je obrovsky důležitý, a že v té chvíli, kdy my mluvíme spolu, tak nevtahujeme nikoho z té rodiny do toho hovoru. A oni můžou poslouchat, ale taky nemusí, můžou myslet i na něco jiného. A pak mají možnost vlastně vnést něco z toho jejich vnitřního dialogu do toho dialogu vnějšího. Takže je to další vlastně způsob, jak podpořit ten dialogický proces. Jaká je zpětná vazba od klientů, od rodin, které mají s otevřeným dialogem zkušenost? Dá se říci, že panuje spokojenost, protože známe, nebo většina z nás asi bude znát ty kritické hlasy na klasickou psychiatrii, na nemocnice, na léčebny a tak dále. Tak je to tady nějak výrazně jiné, lepší? Jsou lidé spokojenější? It's important not to exaggerate or say something that I can't really support. Je důležité nepřehánět nebo neříct něco, co nemůžu opravdu podpořit. But yes, many, many of the people we work with. Ale ano, spousta dalších lidí, se kterými pracujeme. Say, this is the first time anyone has really listened to me. Říká, že tohle je poprvé, kdy mě opravdu někdo doopravdy naslouchá. Parents and network say, this is the first time we've been involved in our children's crisis. Rodiče a lidé z té sítě říkají, to je poprvé, co jsme se opravdu mohli zapojit do krize našeho dítěte. But it's like anything else. It's not perfect and it's not always done well. Ale je to jako s čímkoliv jiným. Není to vždycky dokonalé a ne vždycky se to udělá dobře. But I think compared to most practice, ale myslím si, že ve srovnání s většinou praxí, our experience is it's much, much, much better. Tak naše zkušenost je taková, že to je mnohem, mnohem, mnohem lepší. A je to pro všechny lidi s nějakými problémy duševními? We have had people. Měli jsme lidi, that have said, it's just not for me. Kteří řekli, tohle pro mě prostě není. Because they're not ready to share. Protože nejsou připraveni sdílet. Or they feel like they've burdened their family enough already. A mají pocit, že už tak jsou dost velkou zátěží pro rodinu. And one person has said, I'm only listened to when I'm in an open dialogue meeting. A jeden člověk řekl, cítím, že mi někdo naslouchá jenom když jsem na tom setkání otevřeného dialogu. And that contrast is so painful that I can't continue. A ten kontrast je tak bolestný, že v tom nemohu pokračovat. So it's not going to work for everyone and it's not perfect. But it's a little bit better than what we're already doing. Takže nefunguje to pro každého a vždycky, ale je to o něco lepší než to, co děláme doteď.
Určitě. Zmínili jste 7 principů. So you mentioned 7 principles. Mohli byste je zmínit? Can you mention them? What are they? Dáme to, will we get it together? I think so. Dáme to dohromady. Já to tady mám napsané, tak pro jistotu. Okamžitá odezva. Yeah. Social network. Sociální síť. Sociální sítě, nebo zapojení sociální sítě. Engaging of social network. Flexibility and mobility. Flexibilita a mobilita. To jakoby v tom smyslu, že ty setkání se můžou odehrávat kdekoliv, že ten tým je flexibilní a mobilní. Responsibility. Odpovědnost. Například to znamená to, že člověk, který zvedne ten telefon, jak jsem o tom mluvil, tak vlastně je zodpovědný za to, že se to setkání uskuteční, že jakoby on je ten držitel toho. Dialog a polyfonie. And a psychological continuity. Psychologická kontinuita. Those five are the micropolitics. So those are how the organization must be organized. Těchto pět je ta mikro politics, politika. And the poetics. Jak je uspořádaná ta organizace. And then the poetics. A potom ta poetika. Is dialogism and tolerating uncertainty. A ta poetika je dialogismus a tolerování nejistoty. Můžu se zeptat v tom Laponsku, pokud vím, to bylo zaměřeno na kontakt s psychiatrií, nebo s tou atakou, předcerání. Jste schopni pracovat i s lidmi, kteří už prochází po několikátě tou atakou, ale chtěli by změnit ten přístup? Třeba užívají léky a dojde tím, co si myslou, i za ten meditaci. Jo, to je, jak říkáte, v Laponsku to tak je v podstatě, že teda to zaměření bylo na lidi s první psychózou ataky a zároveň ty lidi, kteří se dostali do péče toho týmu, tak pokud měli další ataku, tak byli pořád péče toho týmu, že to samozřejmě. Tak jak jsme mluvili o té psychologické kontinuitě, tak to tam je v minulém čase, ale to je přítomnost, vlastně ten tým samozřejmě pořád funguje, takže to je pořád tak. Teď je to vlastně i tak, že to nemusí být ataka nebo krize psychotického typu, že vlastně se víc a víc jedná o duševní krizi jakéhokoliv typu, která nemá psychotické aspekty. No a k té otázce, jak to znám tady možná z Česka, kde je ten otevřený dialog opravdu v plenkách, v tom smyslu, že, jak jsem říkal, je jediná organizace, která se snaží o to uplatnění u lidí s psychotickými potížemi v tom Jeseníku Zahrada 2000, která pokud vím, tak oni nepracují jenom s lidmi, kteří mají první ataku, ale s lidmi, kteří ty potíže můžou mít dlouhodobě, je tam zásadní vlastně ten zájem bez té sociální sítě k té spolupráci. Tak jako určitě ten přístup jako takový je možný použít. A možná teda jenom jakoby důležitý to rozdělení, že v tom Laponsku byly zaměřený tak, jak říkáte, a ty mnohokrát evoluované výzkumy jsou z toho západní Laponska. Ondřej Žák se volá, teda pracujem v Zahradě 2000 v terénom týme, kde teda ponukáme klientům metodu otvoreného dialogu. A teda k tomu, čo Pavel hovoril, tak naozaj to poskytujeme vlastně celé té cílové skupině, pro kterou je ten terénní tým. Je tam jako vyčleněné z té cílové skupiny. Ľudia vlastne, čo sa týka gerontopsychiatrie, ale to je tiež potom na zvaženie skôr asi na nejakú supervizní poradu, koho tam zaradíme, a potom pre ľudí so závislostiami. A v podstate celová skupina je, pokiaľ je tam duálna diagnóza, a zase je to potom na zvaženie. Úplne to nevylučujeme, ale je to na diskusiu pre celý tým. Takže vlastně to používáme úplně pro celé to jako spektrum diagnóz a snažíme se úplně na ty diagnózy nehrať, ale teda tou cílovou skupinou to nemusíme zašpecifikovat, ty diagnózy.
A paní se ptala, ale jak je to, když je někdo už na lécích, jo, takže vlastně ta psychiatrie klasická, jak jsem to pochopila, ho teda léčí nějakýma medikamentama, možná i vyššíma dávkama a možná tam i zaznívá, jestli je možný z tohohle vybřednout za pomoci otevřeného dialogu. No, to je také zajímavá téma, protože veľa sa o tom, ľudia sa na to pýtajú, diskutuje sa o tom veľa, že či je otvorený dialog len pre ľudí, ktorí sú v tej prvnej atake, alebo je to aj pre vlastne chronických pacientov, ktorí vlastne opakovane si tou väčším klasickou prechádzajú. A vlastne používa sa to bežne aj pre tú druhú kategóriu. A my to vlastne tiež tak používame. Ja si myslím, že to má zmysel, je to úplne vlastne pre kohokoľvek. Tie limity, tak ako to Mark hovorí, ja si myslím, že tie limity sú není na strane nejakých akože diagnostických alebo nejakých kategórií, ktoré my určíme ako experti, ale ten limit je na strane tých ľudí. Pokiaľ oni chcú, tak by im to vlastne sme schopní nabídnúť a v jakej fáze života sa oni práve nachádzajú, to ako není rozhodujúce. Ja k tomu možno osobne by som ja pridal to, že ja si myslím, že s liekmi je to troška ťažšie, v tom zmysle skôr vychádzam z nejakých mojich terapeutických informácií alebo skúseností, kedy ja teda pracujem v týme ako psychiatr, už narábam s liekami a zároveň ako psychoterapeutické sa vzdelávam, takže vlastne idem aj tú cestu psychoterapeutickou a z histórie psychiatrie alebo z histórie psychofarmák viem, že vlastne na začiatku, keď prišli psychofarmáka na trh, tak psychiatri, ktorí vtedy používali veľa psychoanalýzu, tak považovali za kontraindikáciu podať vlastne antipsychotika ľuďom, ktorí sú v psychoanalytickej péči. Takže akoby mám tam skôr taký osobný postoj, tak jak sa o tom hovorilo, že s tými liekmi treba veľmi opatrne, ale nemyslím si, že to nie je možné. A ako psychiatra sa možno opýtať, sú už také prípady, máte to napríklad v záhrade, že by niekto mohol za pomoci otvoreného dialogu ako znižovať lieky? Dá sa to predstaviť? By mohlo niekoho zaujímať? To je zaujímavé. Že by sa mu tak urobilo lepšie, že by mohol brať menej liekov, ja neviem. Tam pýtam sa ako like. Je to ťažké pre mňa odpovedať, jednak pretože vlastne my sme teraz ako vo fáze, kedy nám tí klienti, tie rodiny pribúdajú, ale ešte ich akoby nie je nejaká štatistická vzorka. Zároveň si spomínam na jednu rodinu, ktorá je stále vlastne v tom otvorenom dialogu u nás, kde tá klientka, ktorá mala tie symptómy, tak vlastne v tom procese prestala v istej fáze brať lieky, ale ja vlastne neviem, či to bolo kvôli dialogu alebo kvôli čemu to bolo, ani som takto nad tým neuvažoval, ale dalo by sa možno to takto uplatniť, že akože udialo sa to tam, ale či to bolo otvorené dialogu. Tam práve pre mňa aj taká zaujímavá vec, v tom spočíva aj tá tolerancia neistoty alebo tej neexpertnosti, že vlastne veľa tých vecí, keď my robíme otvorený dialog, ja mám pocit, že sa deje v tom medziobdobí. Že my vlastne tam fakt akoby robíme niečo, aby sa podporil ten dialog, ale vlastne veľa vecí sa udeje v tom období medzi a ja ako sa ani neodvážim povedať, že čo bolo dôsledkom toho tej našej intervencie otvoreného dialogu a prečo bolo ako nejaký prirodzený liečebný proces. Open dialogue and it was just a natural healing process. Ako sa vám počúvalo, keď sme tu aj hovorili o tom vzťahu ako klasických psychiatrov a otvoreného dialogu, že to nie je úplne ako asi ideálne. Vy ste sám psychiatr. Vidíte tam ten proste konflikt, alebo sa to dá nejak dokopy, môže to existovať pospolu? Ja som chcel občas, ak som to počúval, tak ma tak napadlo, že som sa prihlasil, ak ste sa pýtali, či to sú nejaké tie, niečo či nedrhne, tak som chcel povedať, čo furt máte proti tým psychiatrom. Ale to bolo skôr zo vtipu. Ja ten konflikt úplne chápem, lebo ja som bol tiež vytrenovaný, vzdelaný úplne ako v inom. Čiže je tam ten konflikt? Je, určite, ako filozofický podľa mňa. Ten konflikt tej paradigmy tam je obrovský. Občas to vlastne riešime aj na výcviku, že niekedy to ako drhne, ale to nie je len u psychiatra, to vlastne v jakékoľvek profesiu toho psychiatra to možno najviac, lebo v tom klasickom má najväčšiu moc
nějak největší zodpovědnost nebo pocit zodpovědnosti za těch lidí. Ale vlastně či psycholog alebo sociální pracovník, tak každý vlastně nějakým způsobem s tou témou narává, jak tam vlastně být. Jak tam vnášať to svoje vzdelanie, napríklad to, že viem niečo o liekoch, a zároveň nebyť tým expertom, ktorý vlastne preberá zodpovednosť za tých ľudí. Takže bolo to nespravodlivé vlastne hovoriť iba o psychiatroch. To sa môže týkať úplne kohokoľvek. Dosť nemyslím, že to bolo nespravodlivé, ale myslím si, že že to môže byť aj u iných profesí. Tak pardon, je to vaše, áno. Pracujete s hranicemi, když je klient nebezpečný sám sobě, nebo zneužívá ten systém, might be dangerous or attacks you or abuses the system. Tata, pokud vím, tak třeba v tom Finsku, pokud je klient, pokud je někdo v psychotický krizi a je agresivní, tak tam ten tým nejede. Že tam se postupuje teda takovým tím klasickým hospitalizačním způsobem, pokud vím teda, no, to, co jsem slyšel, nevím, jak to máte vy třeba zahradit. Nejedou k psychotickému člověku, nepřijedou? Nepřijedou k psychotickému člověku? Ne, že ten tým toho otevřeného dialogu jakoby udělá to setkání, to síťové setkání, nepřijede ve chvíli, kdy jeden člověk agresivní. Tam je ten postup takový, že tam je ta asistence policie a většinou tam jako dochází k té hospitalizaci. A zneužívání, to bych možná podpořila tady ten dotaz, protože kdo vlastně rozhoduje, ke komu se pojede a ke komu se nepojede? Mark. So the way we have organized it in the UK. Takže způsob, jak jsme to uspořádali ve Velké Británii. Is that the open dialogue team is also the acute crisis team. Je takový, že ten tým otevřeného dialogu je také tým té akutní krize. So if someone's being violent or threatening, the open dialogue team will go. Takže když je někdo násilný nebo ohrožující, tak je to ten tým otevřeného dialogu, který tam jede. And they'll often have a peer with them, someone who has experienced being sectioned. A často tam s nimi je peer, někdo, kdo má tu zkušenost s tím, že byl někde umístěný. We'll try to involve the social network as much as possible. A snažíme se tam zapojit co nejvíce sociální síť. And then come and try and have a dialogue with them as much as possible. A potom tam přijedeme a snažíme se s nimi co nejvíc vést dialog. And very often we're able to de-escalate the situation. A velice často se nám podaří snížit to vyhrocení té situace. If we're not able to de-escalate the situation, a pokud se nám to vyhrocení snížit nedaří, sometimes we're able to make the process of taking them to the hospital a lot less traumatizing. Tak se nám někdy nebo často daří ten proces toho té hospitalizace toho člověka udělat mnohem méně traumatizujícím. We know a lot of people are re-traumatized by force. Víme, že tím násilným odvedením je spousta lidí retraumatizována. So there's a lot you can do, even if you do need to section them and put them on the ward. Takže je toho spousta, co se dá udělat, i když potřebujete toho člověka umístit do nějakého zařízení. A dá se teda zneužít tenhle systém? Can this system be abused? Ptal pán na zneužití. This gentleman asked about the abuse. So can it be abused? Can it be used to help people who have suffered from abuse? Že by třeba někdo, já nevím, někdo asi musí odfiltrovat, že například to není nějaká legrace, nebo že to je vážná věc, nebo rozpoznat míru toho problému, jak je vážná situace, aby se uskutečnil výjezd. Go there, the team really goes there. Yeah, it almost, one of the interesting things is when you involve the social network. Jedna zajímavá věc je, že když do toho zapojíte sociální síť, they will be the ones setting the boundaries.
tak to budou oni, kteří budou nastavovat hranice. They say we're coming here, we're supporting you, we're using your time. You have to show that you're making an effort. Takže oni říkají, my sem přicházíme, my využíváme ten čas a vy musíte ukázat, že vy nakládáte to úsilí. Which I don't think is something we should do as professionals. Což si nemyslím, že je něco, co bychom my jako profesionálové měli dělat. And very often it's just being honest. A velice často je to jen o tom být upřímní. If you're worried about someone abusing the system, pokud máte obavu z toho, že někdo ten systém zneužívá, then in a reflection you might share with your colleague, I'm not sure why we're here and I'm not sure what the motivation is and I don't really feel like I'm helping. Tak v té reflexi týmu můžete sdílet, nejsem si úplně jistý, proč tu jsme, nejsem si jistý, jaká je zatím motivace a jestli tady vůbec něčemu pomáháme. Já bych to doplnil možná, jak to jako v praxi u nás funguje. Když jsi zapytal na dvě věci, jedno bylo nějak jako, že když se děje nějaké, nevím, či jsem to úplně si to dobře pamatám, jako sebepoškodzání nebo násilí, a druhá byla, že když se zneužívá systém. S tím zneužíváním systému to vnímám velmi podobně jak Mark a vlastně prakticky to funguje velmi jednoducho, protože to z těch síťové setkání, na každém síťovém setkání se na konci pýtáme té sítě, té rodiny, či se chcou stretnout znova. Jakoby je tam ta důvěra v ten nějaký samoregulační proces toho systému, že oni vlastně, možná kdyby to bylo iba na tom jednom člověku, tak by to bylo zložitější. Ale tím, že je to celá ta sieť, tak oni fakt jako, pokud mají potřebu se stretávat a vidí, že jim to pomáhá a že to má pro ně význam, tak povedia, že ano, chceme se stretnout za týden, za měsíc, za dva měsíce, alebo už se nechceme stretnout, protože už si myslím, že to nepotřebujeme. Proto mám pocit, že zase je to o tom, že viac dáváme tu zodpovědnost do jejich ruk a možná nemusíme tu hranicu hlídat až tak my. A k tomu nějakým tým vyhroteným situacím, když hrozí nějaké, dajme tomu, ublížení na zdraví, alebo v podstatě či seba poškodíme, poškodíme druhých, tam nějaké nebezpečné chování, tak v podstatě mě jako psychiatrovi to vlastně právě naopak v otvoreném dialogu umožnilo zachovat ty legislativní a právné normy, které vlastně nám určuje v podstatě zákon. Když to jako v léčebenském modě, kdy jsem pracoval, jsem to úplně nemohl dodržet. Musel jsem zacházet za hranicu toho, co mi ukládal zákon. Protože ten člověk tam byl sám. Byla to situace, kdy já vlastně jako z etického hlediska, to bylo pro mě obrovské, jako strašně náročné se k tomu postavit fakt tak, že zákon mi to zkrátka neukládá, tak já vás pustím teraz o 3. ráno na ulicu, mrzně, jste, já nevím, nahý. No? Ale v tom otvorenom dialogu tím, že tam je ta sieť, tak vlastně mi to umožňuje sdílet s nimi tu myšlenku, že za těchto okolností si myslím, že se děje něco, co by zkrátka mohlo být nebezpečné, co si o tom myslíte ostatní. Co ta rodina, jakoby část té zodpovědnosti má ta rodina za toho člověka. Oni zrazu povedia, pro nás je to v pohodě, my to pohlídáme do zajtra, my si zkrátka jsme v tom jistí. A upovedia, že se boja, že zkrátka zvážíme tu nedobrou hospitalizaci. A to ještě jsem chcel povedať, že vlastně já jsem jako v tom otvorenom dialogu se nemusel vzdať žádných možností jako psychiatry, ani nedobrovolné hospitalizaci, akurát, že se s tím narábal velmi jako citlivo a velmi jako delikátně, že jsem povedal. Podle mě není žádná oficiální vize. Nebo v rámci reformy psychiatrické péče se nepočítá jakoby nějak reálně se zaváděním otevřeného dialogu. To je vlastně ti, kdo chtějí, aby otevřený dialog v Česku fungoval, tak jsou to
například organizátoři té besedy, vlastně lidi z peer hnutí, jsou to lidi víc z komunitních sociálních služeb, jsou to i lidi, i někteří lidi ze zdravotnictví určitě, ale jakoby není nikdo v rámci toho týmu reformy, dejme tomu, kdo by to protlačoval a prosazoval jako nějaký hlavní přístup. A to znamená, že pokud by to samozřejmě lidi z nemocnice chtěli, tak tady se začíná tvořit nějaká síť, která může zajistit vzdělávání, začíná tady fungovat zahrada, kde určitě bude pak možný třeba jít na stáž, si dokážu představit, že se tady vytváří nějaká platforma taková široká, ale je to všechno taková jako neoficiální síť zatím. Som trošku spravil reklamu, keď si hovoril o tých stážach, že vlastne my už teraz ponúkame ako stáže. Teraz sa to vlastne vymýšľa ako nejaká štrukturovaná stáž, keby ste mali záujem, tak sa dá prísť. Pre koho? Určite pre profesionálov, ale myslím si, že aj pre akože širšiu verejnosť doma záujem o tom. Je to teda platená stáž, tým, že to akože snažíme sa to fakt ako vytvoriť ako produkt, ktorý ponúkame. A teda prebieha to vzdelávanie, ten pražský výcvik, jeseníku je tiež výcvik. Ale těch lidí je asi potřeba hodně, vidíte, možná řekněte ještě k zahradě 2000, kolik vás vůbec je, jestli máte jeden tým nebo dva týmy a kolik stihnete obhospodařit takhle těch rodin. Tak já to zkusím vysvětlit, jak my pracujeme celkovo, ten náš terénní tým je vlastně v podstatě 4 až 5 lidí. My jsme si zvolili model toho otvoreného dialogu, zase jsou různé modely. My jsme si zvolili model fakt jako z praktických důvodů a hodně nám to aj sedí, že chodíme dvaja. Že ten tým vlastně jsme dvaja, pokud možno vím si přece, že pokud by to bylo fakt jako velká kriza, velká síť, tak bychom možno išli viacerí. S tím, že jeden z nás je vždycky klinický psycholog nebo psychiatr. A Zahrada 2000 už funguje dlho a vlastně pracovala modelom FACT, který možno poznáte, a teraz vlastně nabízí klientům možnost jít cestou otvoreného dialogu. Ale nie je to tak, že by bychom používali len otvorený dialog, že ten standardní model je FACT a klienti, jak chcú, tak môžu ísť s tým otvoreným dialogom. Aj keď vlastne tým, že človek ten dialog akoby tak nejak sa mu stáva súčasťou jeho samého, tak vlastne to používa aj bez toho, aby išiel akože systematicky tou metodou. No a my teraz v podstate momentálne máme vlastne 3 rodiny v tej péči, tým otvoreným dialogom a akože ten záujem nejaký je, ale je to všetko o tých možnostiach, o tých kapacitách toho týmu. Jak jsme se bavili teraz, takže určitě ty lidi. Čiže iba tři rodiny. A hlásí se vám další? Teraz momentálně jsou tři. Teraz jsou tři rodiny. Můžu ještě možná, jenom vlastně já byla taky ještě k té otázce, co tady možná nezaznělo, je to tak jako implicitně asi daný, ale myslím, že je docela důležitý, že je hodně důležitý, aby celý ten tým měl to společné vzdělání, a což jako není vlastně úplně zvykem. Není to zvykem ani v nemocnicích, ani v sociálních službách, že celý tým vlastně projde nějakým společným třeba ročním výcvikem. Ale to je vlastně zásadní pro tu práci, protože ty lidi v rámci toho výcviku si zkouší ty síťové setkání, zkouší se spolupracovat spolu, zkouší si být v té místnosti dohromady, a bez toho vlastně by to nemohlo fungovat, že nestačí jenom jakoby ta organizace nebo ta makropolitika, tím, že teda tady máte multidisciplinární tým a teď můžete začít pracovat otevřeným dialogem, protože prostě ta zdravotní sestra nebude cítit jako svobodně, když tam bude třeba vedle toho psychiatra, ke kterému byla vždycky zvyklá přistupovat prostě jako k autoritě a nechávat všechno rozhodnutí na něm. Že je potřeba fakt, aby ty lidi v tom týmu si zažili něco společně, nějakou vlastně docela dlouhou intenzivní přípravu. A to není úplně běžný tady. Myslím si, že to je to, čím by se mělo potom začít. Jo? Když by byl ten zájem, tak celý týmy oddělení třeba v nemocnici, tak aby se zúčastnilo jako jednoho výcviku. Určitě souhlasím. U nás vlastně přišla celá organizace výcvikom otevřeného dialogu.
A zavedlo sa to ako jednak firemná politika, že my vlastne si robíme porady alebo intervize v duchu otvoreného dialogu. Mark nás v tom ako hodne, nás v tom akoby hodne povzbudzí, aby sme to tak robili a je to fakt super si to zažiť. Vlastne čo to s tými ľuďmi potom fakt ako robí na tých sieťových stretnutiach, keď riešime vlastne bežné veci na pracovisku, nechcem povedať, že konflikty, ale zložité veci vlastne riešime týmto spôsobom, kde je reflektujúci proces, kde vlastne je tá intervize v duchu otvoreného dialogu, tak to naberá úplne iné obrátky. I just have to say the work they are doing is very inspiring, so if you have a chance to learn more or to visit them. Musím jenom říct, že ta práce, kterou dělají, je velice inspirující, takže pokud máte příležitost se od nich něco víc naučit, na aktivitě. The whole organization has become more dialogical, I think. Myslím, že celá ta organizace se stala víc dialogickou. Díky. Podvedím Marka. Ještě tamhle vzadu se hlásí pán. Dáte... Já bych si nám chtěl zeptat, jako, že se mi líbí nebo ten důraz vlastně na to, že jste v těch rodinách, že jste v ní vlastně pracujete s nějakým tím systémem, nebo s tou systémem. A k tomu směrujeme otázka, já jsem měl seznámy s nějakou rodinou systemických terapií, a spousty těch principů, které tady zazněly, tak vidím, že jsou společné. Kdyby se teda požádali, jestli si nějak můžete vymezit určité systemické terapie těm směrům, které tam jsou, a nevím, zakázkový přístup, přístup k jestli je to nějaký rozdíl, nebo když tady slyším otevřený dialog a v podstatě slyším strašně podobné věci. Čili kde otevřený dialog začíná a kde končí svým způsobem? No, ale nebo chceme nějaký rozdíl třeba, protože jsou úzvyky systemické terapie, tak jestli teda nějakým způsobem či tomu se vymezujete v tom terapeutickém výstupu, v tom dialogu, protože ten dialog jako takovej vidím, že je nástroj, v podstatě každý terapie základní nástroj, účastný nástroj, každá ta terapie pak má nějakou teorii, metody. So the way I like to think of open dialogue, je způsob, jak rád přemýšlím o otevřeném dialogu, is as a natural evolution as mental health, of mental health care. Je, že to je přirozená evoluce péče o duševní zdraví. A lot of people do open dialogue without ever having heard of open dialogue. Spousta lidí dělá otevřený dialog, aniž by o otevřeném dialogu kdy slyšeli. So as you know, it was partly developed from the Milan School of Systemic Family Therapy. Takže jak jste možná slyšeli, tak to bylo částečně vyvinuto na základě milánské školy systemické rodinné terapie. Our training program is accredited by the UK Association for Systemic Family Therapy. A naše škola, náš výcvik ve Velké Británii je akreditovaný vlastně asociací pro systemickou rodinnou terapii. But if you read Carl Rogers and client-centered therapy, it's also very similar. Ale když si přečtete Carla Rogerse a terapii zaměřenou na člověka, tak je to také velice podobné. It's also inspired by Michael White and narrative therapy. A také je to inspirované Michaelem Whitem a terapií narrativu. And I think part of the reform in Czechia is to have FAC teams or assertive community treatment teams, and the best of those teams are similar to open dialogue. A what FAC? Flexible assertive community treatment. Aha. A ten fakt, to se používá u nás. Jo, fakt. Takže dobré, abyste tady měli fakt týmy a then I forgot the rest. sometimes I say open dialogue isn't important. Někdy říkám, že otevřený dialog není důležitý. It shares a lot of similarities with very many good approaches. Sdílí spoustu podobností se spoustou dobrých přístupů. But it is less directive than Milan family therapy. Ale je méně direktivní než milánská rodinná terapie. It includes this micropolitics, how to organize the system. A zahrnuje tady tu mikropolitiku, jak uspořádat ten systém. It's not just about the family, sometimes it's not the family. A není to jenom o rodině, někdy to není rodinou.
Uspokojila vás ta odpověď? Did you like the answer? Yes. Mm-hmm. Když se mohla ještě doplnit, tak my u nás vlastně nehovoríme úplně o terapii. Velakrát jsme vedli tu diskuci či o otvorené dialogie, alebo nie je terapia a závisí to od toho, kdo to robí. Protože Pavel je terapeut a hodně vlastně se asi může sotožit s tou rolou terapeuta, ale například, když jde do toho terénu sociální pracovník s psychiatrom, tak pokud nemají terapeutické vzdělání, tak jako úplně asi by nebylo úplně fair povedat, že jsou jako terapeuti. Takže my skoro používáme to slovo facilitátor a tam to vlastně nabírá ten širší rámec, že my vlastně facilitujeme ten dialogický proces. Nemusí to být nutně, jasně, vychádza to z té systemické terapie, ale nemusím se nutně stotožňovat s tím, že to je jako terapia. Může to být vlastně iba způsob té psychiatrické péče, který vlastně je ponukaný tímto přístupem. We don't say therapist, we say open dialogue practitioners, and it can be a peer or a psychiatrist or a psychologist or a lay person. Neříkáme terapie, my říkáme praktik, nebo neříkáme terapeut, říkáme praktik otevřeného dialogu a to může být psycholog, psychiatr, může to být nějaký laik. Takže když bych se chtěla stát takovým praktikem, tak a začnu co nejdřív, tak kdybych mohla se zapojit. When could I get involved? January 2020. Leden 2020. See you in London. Se uvidíme v Londýně. But the, yeah, maybe in Czech. A možná i v Čechách bude víc výcviků. Mm-hmm. Ano, Barik. Já vím, že musíme. Coming to an end. So I want to ask something by myself. Já jsem poprvé se setkal s otevřeným dialogem v Čechách, když byl na návštěvě předově Jitka Altonen. A Jitka Altonen tam byl, jak řekl, sám premiéru, kde varoval před nějakými jako především optimismem, co se týče otevřeného dialogu. Mě to mrzelo tehdy, protože to bylo vlastně to moje první setkání, se na to moc těšil. A chci říct, že vlastně jsem přemýšlel sorry, because it was my first meeting and I was looking forward to that. Ten otevřený dialog může tak trošku zvrhnout. Mě napadá paralela třeba s křesťanstvím, kdy mám pocit, že ty první křesťané to myslel opravdově a for example, in Christianity, when first Christians were truthful and they didn't want to hurt anyone, and then we know how it developed. A chci říct, že mám trošku obavy a zajímavé mě, jak to vidí Mark. V Anglii, když se to stane nějak jako mainstreamovějším přístupem, který bude nařízený z hora, becomes a more mainstream, but lidi to budou muset dělat, jo? Jestli se mi stane něco podobného, že vlastně se to úplně vyprázdní a dostane to jiný, to slovo otevřím dělat úplně jiný kontext. Open dialogue gets a completely different connotation. Sorry for that long. Velkou pro příště. Dobrá otázka, krátká otázka. Já si to musím pořád opakovat. I think we live in a system. Myslím, že žijeme v systému, where that is the natural occurrence. Kde tohle je přirozený výskyt. You had empowerment. You had the recovery movement. Máte tu posílení, máte tu hnutí zotavení. When open dialogue becomes appropriated and used by the system, když se otevřený dialog přizpůsobí a začne být používaný tím systémem, přivlastní si ho ten systém, then someone will have to invent something else. Tak někdo bude muset vynalézt něco jiného. It's the way that I'm a social scientist, that's the way the system works. Já jsem sociální vědec a takhle systémy fungují. I also teach mindfulness. Také učím mindfulness. And it's become something that people sell, and it's lost most of its essence. A stává se z toho něco, co se prodává a ztratilo to většinu té své esence. Once open dialogue becomes popular, everyone will be doing open dialogue. Jakmile se otevřený dialog stane populární, tak ho budou dělat všichni. But that's just the way the social system works. Ale takhle prostě sociální systémy fungují. But there is progress. Ale je tam progres. And the progress individual people and groups of people like us have been important
in making today's mental health care system better than it was 100 years ago. A v tom progresu jsou důležití jednotliví lidé a skupiny jako my, kteří každý může ten dnešní systém péče o duševní zdraví učinit lepším, než byl. So we need activists. Takže potřebujeme aktivisty. Poslední. Já chápu trochu otevřený dialog jako začátek. Možná pocílím na to, kdy pak ta skupina klientů může být traumatizovaných klientů, kteří se potřebují ještě něčeho zbavit. A tohle je začátek dialogu s nima, aby se otevřeli komunikaci a zjišťovali se jejich potřeby, které je zjištěný, ale trauma je tam neustále usazený v těle. Jestli máte tento náhled a jestli doporučujete nějaký právě druh terapie, trauma, in the body, somatic experience, nebo třeba přes toho mají nějakou tak, aby následovala bez retraumatizace, uvolnění toho trauma, že tohle je vlastně první krok. So that people can resolve trauma. Relieve the trauma without re-traumatization, because this is the beginning of the first step of the process. Yes. So sometimes it's misunderstood that people only get open dialogue. Takže někdy tam je nedorozumění, že lidé dostávají pouze otevřený dialog. But it's a way to integrate many different types of help. Ale je to způsob, jak integrovat spoustu různých typů pomoci. So even in Tornio, people would receive individual therapy. Takže i v Torniu lidé dostávají individuální terapie. And in England, many of the people do have trauma therapy. A v Anglii spousta lidí má traumaterapii. Trauma-informed yoga, EMDR, somatic experiencing. Traumaticky, traumatem informovanou jogu, EMDR, somatické prožívání. So there's many ways of helping people, suggesting things. Open dialogue is also a very creative process about thinking what might help you in this situation right now. Takže je spousta cest, jak se dá lidem pomoct, jak se dají navrhnout různé věci, a ten otevřený dialog je také velice kreativním procesem, kdy můžeme přemýšlet, co by mohlo pomoct zrovna vám. Možná bych dodal, že samozřejmě je fajn, když je zachován ten princip psychologické kontinuity, to znamená, když třeba jeden z toho týmu potom může poskytnout tu terapii zaměřenou na trauma, anebo když nikdo z toho týmu nemůže, nemá to vzdělání, tak je třeba přizván na jedno týmové setkání nějaký traumaterapeut a potom může pokračovat individuálně s tím člověkem. A asi je to zřejmě, myslím, že je to ideální stav a nemusí to tak. Vy se tváříte, že chcete mít otázku. My akorát musíme v 9 nejpozději už tady nebýt. To znamená, já už se chystám to nějakou dobu úplně uzavřít. No, přesně, kolik to stojí, to jsem také. To je správná otázka. Jak je to v Británii? Research shows that you actually save money. Výzkum ukazuje, že tím ve skutečnosti peníze ušetříte. To se většinou říkává. We know that. So it's not so much it costing more, it's changing resources. It's organizing things differently. Není to tolik o tom, že by to stálo víc, ale je to spíš o tom, že se změní zdroje, že se ty věci uspořádají jinak. Takže tam to financují pojišťovny nebo so is it financed by insurance companies or a social system? The NHS, the National Health Service, so it's all národní zdravotní služba. Funded the same way as treatment as usual. No extra costs are funded. Je to financováno úplně stejně jako běžná péče, takže nejsou tam žádné další náklady nebo něco jiného. Já se omlouvám, je to nesmírně zajímavé. Sorry, určitě bychom tady byli ještě 2 hodiny, ale máme vymezený čas, takže všem vám děkujeme, že jste vydrželi až doteď a za ten živý zájem a
Především děkuji Pavlu Nepustilovi, Marku Hopfenbeckovi, Jiřímu Kysilkovi za perfektní tlumočení a Ondřejovi Žijakovi ze Zahrady 2000. No. A já bych možná organizátorům chtěl hlavně poděkovat. Organizátorům. Tady máme takovou kutičku. Děkuji. Tady máme nějaké dárky. Thank you.